Na každém z nás se poslední měsíce podepsali jinak. Ale všichni se shodneme, že už toho bylo dost. Je na čase udělat za koronavirem tečku. Díky očkování máme možnost vrátit se k normálnímu životu. Teď je třeba ochránit ty nejzranitelnější. Brzy dostaneme šanci i my ostatní. Udělejme tečku za koronavirem.